Milí diváci, vítám vás u dalšího rozhovoru z YouTubery, který se odehrává na akci YouTube Sraz 2016, který pořádá Rod Weldon a která se odehrává v Riegerových sadech v Praze. A jak můžete vidět, vedle mě stojí další, řekněme, že docela známý YouTuber, kterému teď dávám slovo, aby se nám představil. Já jsem Korosina, mám asi tak skoro 4000 odběratelů. A mám takovou originální tvorbu, která moc na českém YouTube není, ale taky to nese to, že to tak známý určitě nebude. Není to mainstream, čili není. Moc diváky to nepřitahuje. Na druhou stranu, kdo má zájem o cosplaye, jestli jsem to správně pochopil, a rukodělnou práci, tak vlastně modelaření takové specifické. No, že jo? Je to vlastně tak všechno výtvarný. Výtvarný to. Takže určitě je to zajímavé. Já jsem s Korosinelou už rozhovor dělal, najdete ho tady. A můžete se podívat, na co jsem se ho ptal. A teď se ho zeptám, protože je to návazný rozhovor. Takže tehdy asi byl student a blížila se nějakým student. Způsobem maturita. Tak povídej, jak to dopadlo? Rozhodně odmaturoval jsem, žádný druhý pokus hned na poprvý. A pokračuju ve studiu dál na obor vlastně design hraček. Je to vlastně zároveň i k té podobné týmí práci na YouTube, takže se tím budu moct i zlepšit a použít věci, které už umím. To znamená, že budeš pravděpodobně umět ještě lépe modelovat. Prakticky jo, spíš se naučím i se dřevem a takovýma ostatníma materiály, které neumím. Já myslím, že lidi absolutně netuší, co takový obor obnáší. Tak určitě obnáší, aby ten člověk jakoby byl nějak graficky rozumnej a nadanej a uměl rozhodně rukama vyrábět různý věci. Čili manuální zručnost a určitý talent a vkus, řekněme. Mm-hmm. No, rozhodně nápad a fantazie. Jasně, čili nemůže to dělat každý. No, každý, jako může se to naučit každý, ale se stane k tomu složitější už. Tak po menší technické přestávce pokračujem. Další otázka by teda směřovala k tomu, když dostuduješ, máš představu, co budeš dělat? Zatím ještě ne, možná půjdu studovat někam i dál a učit se třeba v oboru animace nebo takovýhle tý další tvořivý z trochu jiný části. Čili jakoby pokročit blíž k té filmařině. Máš představu něco o tom, že bys třeba chtěl i do zahraničí? Do zahraničí mě to nějak neláká, ať už znalost jazyka, nebo spíš jako neznalec, takže já mám docela takový strach jako jezdit pryč. Zatím to vidíš, že budeš doma, spíš jako nějakou tu českou tvorbu, případně nějakou nástavbu a tak dále. No každopádně tohle to je velice smělé, odvážné a zajímavé, nevšední. Já ti samozřejmě moc přeji, aby se ti to podařilo a aby si potom vlastně se dostal na nějakou úroveň, která bude bavit jak diváky, tak případně i tvého zaměstnavatele samozřejmě. Že? A další otázka by směřovala přímo k tvé tvorbě a k tvému kanálu. Já jsem si nemohl nevšimnout, že tam máš přes 1 100 000 shlédnutí, což je docela úžasný výsledek na to, že máš 67 videí a pouhých 3700 odběratelů. Jak se takováhle věc povedla? Je to velký rozdíl a rozhodně v to platí, že když se člověk chytne něčeho, co je teďko moderní, tak tu sledovanost si nažene. Jako teďkom jsou názorovky všude na internetu, tak já jsem se chytl toho, že když bylo seriál My Little Pony, tak jsem natočil tutoriály, jak vlastně malovat, tak ty postavy hlavní, a to mi právě náhlo hrozně sledovanost, že na to však to video bylo nekvalitní a starý, tak každý video mělo přes 60 000 až dokonce jedno snad 120 000 shlídnutí. A to je právě tím, že když se člověk chytne té šance, to, co momentálně frčí, trendu. Tak rozhodně jako takže pomůže a vytáhne. Takže vlastně jako drobná rada, pokud je nějaký trend a ten daný tvůrce má v tom směru co říct divákům. A musí být taky originální, aby zase to nebylo stejné jako všichni ostatní. Ano, aby to nebylo milionkrát viděné, ale pakliže nabídne něco, co je v té chvíli trendy a zároveň je to originální, tak v podstatě má velkou šanci mít velký views, čili velkou sledovanost na těch videích. A to je to, co se děti ptají, jak uspět, jak prorazit. Tak toto je jedna z možností. Hlavně originálitu. A ta originalita tam určitě hraje roli. Nicméně já si myslím, že vlíst někomu do zadku je spolehlivější cesta. No, jak kdy. I když samozřejmě neschvaluju takovýhle techniky, ale na druhou stranu je to vidět, bohužel hrozně, děje tak, se to. Že takový jo? Ještě zajímavý poznatek, že když bylo 5 let zpátky, když byla ještě populární YouTubeová tvorba,
kdy bylo těch youtuberů málo a všichni sledovali, tak tam se stal ten zásadní bod, že všichni ty děti, co sledovali ty youtubery, vlastně dospěli do toho daného věku a začali natáčet tu tvorbu, která je bavila. Proto je teď vlastně těch hodně youtuberů a hodně těch, co se snaží a tu už právě ztrácí tu krásu, že všichni chtějí být stejný, ale ani jeden nechce originálně. Oni nechtějí originálně. Být možná stejní, ale oni nemají nápady, co točit, že? No, takže jsou maj, stejný vlastně. No a mají vlastně, jak sledovali svoje velké hvězdy, jako kopírujou vlastně býval, své třeba Adam. Vzory, že jo? Já nemám rád slovo kopírování, napodobují své vzory, nepřináší nic originálního a nového a pak se diví, že jako mají 5 odběratelů a 10 sledů na videu, že jo? A všichni mají podobný videa. A všichni, ano, jak vejce, blogy. Vejci. No, tak ono to není jenom tohle, je to třeba Minecraftí let's play, že no, s tím právě přišel Minecrafták jako první do České republiky, tak všichni ty děti, co ho sledovali, tak dospěli do toho věku a chtěli porazit stejně tak začátečili Minecraft. Mě překvapilo, že třeba Denča HD, která měla kanál s tou svojí kamarádkou, ten dokonce ještě stále existuje, tak měli pár odběratelů a točili právě skeče a podobné věci a Denča si založila svůj kanál. Hodila tam Minecraft a dneska má 40-50 tisíc odběratelů, jako, ale to se nepovede bohužel každému. To, a hlavně to bylo ještě v té době, kdy člověk ten Minecraft ještě vyhledával. To právě už bylo v té době, kdy už to dělal skoro každý, takže proto je to, o to je to zajímavější, tak že to, zrovna jí se to povedlo. To už je na povaze člověka, i tady jak je, bude Pýta TV, tak kdo taky. Ví jestli. Kdo ví jestli. Tak to je pro mě. Dobře, já tedy tady někde bude odkaz na tu Denču HD i na ten její původní kanál, kterou točila ruším s Luckou, takže se můžete podívat, jak to vypadá, když dvě holky točí videa a když jedna holka uspěje. Já bych se touto poslední otázkou tedy rozloučil. Strašně moc děkuji Korosinelé Korovi, nebo jak já to mám říkat. Korosinelé Koro.cz Korovi, že natočil tenhle ten rozhovor. Loučím se s diváky a mějte se krásně.